Takže čus lidi, vítejte u prvního partu Let's Play na hru Minecraft. Bude to single player a já jsem se teda rozhodl, že ho budu se snažit teda nějak let's playovat. Videa budu točit 720p, takže v normálním HDčku. Kdybyste potřebovali, tak můžu točit klidně i v 1080, ale já myslím, že to je zbytečný. A teď se dáme teda k tomu hraní. Tenhle part, pokud teda nebudou moc velké lagy, jako kvůli tomu, že nemám moc místa, protože asi nejsou jistý. Já jsem se nestihl podívat, jestli mám dost místa jako na disku, takže nevím, kolik mám. Takže první part bude mít tak, chtěl bych nějakých, přemýšlím, no sakra. Chtěl bych nějakých aspoň, nevím. Tak třeba nějakých hodinu. Chtěl bych teda hodinku, nějaký, jako hodinku ten part. Teď jsem vytvořil krumpáč, přitom jsem chtěl udělat meč. Omlouvám se, že jsou takový, že nejsou moc namluvení teďka. Ty vole. Tak, ale úplně dneska blbnu. To bude asi tím počasím. Tak pojď. Tak. A zabijeme teda ty prasata nějaký tady. Počínaje tady tím. Tak. Spadlo to tam? Ne, já to mám. Jinak můžete si všimnout, že to má zase jinčí jakože to jinak vypadá zase to maso z toho prasete. Jinak hraju na hraju na Minecraftu 1.6.1 verzi. Každých nějakých těch 10 partů budu pod video dávat save ke stažení. Bacha na lávu. Abyste si mohli ten můj svět stáhnout. A po případě si na něm teda zahrát nebo ho rozbombardovat TNTčkama, to už mi bude fakt jedno. Prasátek je tady dost, no ale... Tak zatím se mi to nelaguje moc. Ale určitě začne za chvilku, protože se budou načítat ty vzadu prostě krajina a teda. Takže věřím tomu, že lagy ještě možná i nastanou. Tak dáme ještě crafting table a vytvoříme si. Tak, blbne mi myška, no. No, mohl bych ještě počkat, já jenom vytvořím. Takhle. Tak. Hop. Hraju na easy, teda myslím. Podívám se. Easy. A já zkusím vypojit na chvilku myšku a zase ji tam vrátit, protože mě nějak si myš blbne. Takže minutku. Odpojeno, blablabla, nefunguje. Zapojím. Čekám. Ano, možná jste něco mali slyšet a už, dobrý. Myslím, že stejnak mi furt blbne, ale to je jedno, já si musím koupit novou. Tak. Stůj. Videa nebudou vycházet zas tak moc často, ale teďka o těch prázdninách by teda mohly nějak trošku častěji vycházet, protože chtěl bych dělat nějaký takový ty delší let's play. Hele, koníčci. Chtěl bych dělat nějaký takový ty delší let's play, jak třeba jako Flygun 30 plus minut, 30 a víc prostě minut. Klidně hodinovky,
Ale prostě ten čas mi to zabere nějakých 5 hodin nebo 6 vyrendrování hodinového dílu. Možná míň něco. Tady tenhle Minecraft zrovna budu renderovat přes noc, tak to mi zase tak moc vadit nebude. Já koně zatím nebudu si dělat, teda jako osedlávat, protože nemáme sedlo na ně a to by šlo blbě. Tak já je zabiju. Aha, mě bere hlad. Tak, umři. Tak, sice jsme nezabili žádnou krávu, ale máme kůži, kterou jsme dostali z koně za zabití. Tak já je budu muset zabíjet krumpáčem, který jsem si udělal omylem místo meče stejnak, takže to je jedno. A bojím se, abych přežil první noc. Takže já půjdu asi ještě tady poničím. Tak, aby jsme měli nějaký semínka. A jdeme teda tam ke stromům, aby jsme si natěžili pár stromů. A udělali si aspoň nějaký takovej dům tady. Aspoň jenom tak. Masa máme dost, takže já nepůjdu zbytečně zase zabíjet prasata. Těch je v Minecraftu hodně, takže toho se nebojím. A asi tak. Snad se vám videa budou líbit z Minecraftu, pište komentáře a tedy. Videa by měly vycházet tak jedno video do týdne, nebo možná i 2 videa, uvidím podle toho, jak budu stíhat renderování a všecko. A natáčení a tedy. Protože taky budu jezdit to všem občas na dovolenou, nebudu furt doma se válet, takže si tak. Ale nechci točit videa jenom z Minecraftu, ten Minecraft mě teď poslední dobu ani moc nebaví. Já jsem ho natočil jenom tak, protože teď momentálně nejsou jako doma a nemám momentálně jako co si zahrát inčio. Tak jsem teda si tady zahraju ten Minecraft, no. Hop. Jinak budu točit Mafii, bych chtěl točit a td, ale momentálně je prostě čas na ten Minecraft, no. Tak, jinak ty videa se budu teda, jak jsem říkal, 30 až 40, 50, hodina a půl prostě, ale 2 hodiny už určitě ne, jo, ale maximálně třeba 1,5 hodiny bych mohl udělat video, hodinka a půl, no. Taky trošku delší videjko, ale to je jedno. Tohle bude mi tak tu hodinu nebo 40 nebo 50 minut, jedno z toho. Ale nějak do těch 40 minut bych to chtěl. Aspoň do těch 50 nebo tak. Uvidím prostě podle toho místa. Zatím mi to jede na 120 fps, takže to je celku slušný. Ale jako myslím FPSka jako Frapsu. Tady nevím jak to, nakolik to jede tady, počkat, ukáž. A tady jenom 26 fps. A článka bude, tak to je 22, dobrý. To je taky dobrý, myslím, ale zajímavý. Ale Fraps zatím nelaguje, někdy se mi to sníží z těch 100 na třeba 20 fps, ale to už tak bohužel je. A já s tím nic nenadělám. Tak, tady je dost jeskyní, jak jsem si tak všiml. Takže možná časem bych mohl nějakou prozkoumat. Jinak nebudu hrát s texture packem, nechce se mi nic stahovat, prostě mně se líbí i tady ten normální, bez texture packu Minecraft. Tak.
Jinak koupený Minecraft mám, takže se nebojte. Tady to je můj skin. A... jsem něco chtěl, ale... Čekat, jo. Trošku to zesilím. A i muziku bych mohl zapnout teda. Aspoň trošku. Tady máme železo, já bych stejně chtěl bydlet někde tady, takže já si tady nějak udělám dům. Třeba... Nevím. Já si ještě na dnešní noc dám peaceful. Protože já myslím, že jako prostě bych zebl, no. Tak. Udělám si wooden planky. Senka si položím ten. Crafting. Tak, musíme si natěžit nějaký kámen. Udělat si kamenný krump a víte co? To železo všem vykopat, tak. OK, máme 3 kameny, to nám stačit bude. Na kamenný krumpáč, to jsem nechtěl vyhodit. Jinak omlouvám se, ale fakt mi nějak blbne myška, nevím čím to je, ale... To je jedno. Mě to nějak netrápí ani. Tak. A nemám. Tak, máme železo, super. Hele. Vidíte, ono to někdy prostě přestane jako být dokliklý, nebo jak to mám říct. Prostě si budu muset kopit novou, no. Tady mám zatím nějakou herní myš, jsem koupil si. Do jeskyně ještě nepůjdu, nemám ani uhlí. Možná tady na ten kraji té jeskyně by mohlo nějaký... Jo, tady je. Takže uhlí máme už. Teď už jenom vykopat. Uděláme si torče dvoje. Tak. Tady vám to osvítím. Protože myslím, že vy byste to neviděli. Rovnou tady máme železo. Jako jo, viděli byste to, vidíte, ale... prostě... Ne moc dobře. Jakože by to bylo moc tmavý tady. Takže asi tak. Hop. Hop. Tak jinak na kanále jsou zatím jenom 2 videa teďka. Možná ještě před tímhle tam bude hodinová Nioncat, ale to nevím. Nejsou si jistý. Tak to si vezmu zpět už. Podívám se ještě tady na ten okraj tady té jeskyně. Ale tady už je denní, jako není zrovna den, no ale prostě už tady bylo světlo. A já bych teda chtěl někde tady stavět. Tak. Jinak za, dejme tomu 100 odběratelů, jestli to bude. Já vím, je to moc, ale prostě nevím. Musím vědět, že nějaký fanoušky mám. A teda. Takže jestli budu mít někdy 100 odběratelů, tak za 100 odběratelů bych rád udělal to. No. Natočil sérii Hardcore Minecraftu. Protože tam fakt potřebuji nějaký fanoušky na hardcore, protože to je zbytečný tam se snažit přežívat a všecko bez fanoušku jako. Někteří chápete určitě, kteří točíte. A teda. Tak. Trošku tady poničíme tu trávu, aby se tady dalo dobře stavět. To stejně budu muset to jedno snížit trošku, no. Tak. Tady tak. Tak, hop. No. Máme 26 a 13 kytek, které jsou nám na nic, tady ještě nějaký máme dokonce.
Si jdu pro ten crafting table, který byl někde. Ani nevím kde už. Jo, tady je. Jinak chci natáčet třeba The Binding of Isaac a i Far Cry 3, Mafii 2. Crysis bych rád rozjel si sérii. A různé takové věci. Mohl bych i Call of Dutyčko bych točil rád. Však uvidíte všecko. Bude na kanále, co budu chtít točit. Ale jak říkám, nebude na to zrovna nejvíc času občas. Takže videa budou dlouhý podle toho, jak budu mít čas prostě. Jak se mi do toho bude chtít. A podle nálady taky budou vycházet videa hodně. Protože když budu mít špatnou náladu, tak prostě to je v prdeli úplně, to nemusím rovnou točit. Tak, hop. Tady máme jeden ten, tak to dáme sem. Tak, ničíme tady trošku tu trávu. Tady to prasátko zabijem. Pěstma pořádně. Tak. Ještě tady trošku poničím. Tady je další nějaká jeskyně nebo co. Tam taky můžeme časem třeba vkročit. Sem mrknout. Tak, trošku jsme to tady teda poničili, no. A chtělo by to teda teďka ještě trošku zarovnat ten terén. Tady tohle trošku skopnout. A teda. Tak. OK. Prase zabijeme tady dřevěným krumpáčem. A musíme si vyrobit lopatu. Teda spíš lopaty. Sakra. Lopaty si uděláme. Hop. Polož se... To si děláte prdel. Ty vole. Tak. Jednu rovnou uděláme. A tady trošku budeme teďka chvilku kopat. Takže jestli to ale někoho nebude bavit, tak... tak nevím, o nějakou chvilku si přetočte video. A koho tohle bude bavit, tak se klidně dívejte. Já do toho budu mluvit, kdyby náhodou se někdo díval až i tady na tohle. Tak, ale to pochybuju, to určitě všetci teďka buď jste vypnuli už, nebo přetáčíte video. A kdo to teda dokoukal do konce, tak je teda hodně velký frajer. A teda respekt před ním, no, ty vole. Jinak teď jsem doposlouchal 10hodinového pedobéra, takže jako dobrý, no, ty vole, úplně hruza. Jinak možná bych teda chtěl točit z Forstory, ale chtěl bych nějaký privát server, třeba nějaký jenom vylepšování bych natočil. 5 Stories totiž už nejde, protože zase se to posralo. 5 Stories totiž chce dělat, Jirkus chce udělat, Jirkus, což je majitel teda 5 Stories, tak ten chce udělat 5 Stories jako Minecraft server, což teda já s tím, mě to moc dobrý nepřijde. Myslím, že tím ztratí 5 Stories vůbec všecko úplně, protože to už potom nebude jako 5 Stories, že? Jako 4 Story, prostě privát server, to byl super, ale teďka hodně lidí je nasraných kvůli tomu, co Jirkus chce udělat. Já taky teda, bych se přiznal. A nepřijde mi to jako dobrý nápad zrovna, ale ať si dělá, co chce Jirkus, no, tak co, že, tak já mu do toho mluvit nebudu. Je to úplně jedno v celku. To je jeho volba, co si s tím serverem nebo s čímkoliv udělá.
Ale teda asi se přesunu zpátky na Hejtos. Tak, tady dokopeme rukou ten kousek. To neva. Tak. Co bych ještě tak říkal? No, nevím. Tak, tady dáme trávu a to je tak trošku zarovnaný. Tady jsem to teda vůbec nemusel ani kopat. Prasátko. No já si jdu natěžit ten kámen a zatím bych mohl dát vypalovat to maso. A to železo, no. Že to určitě udělám, netopíra na něj drbu. Tak tady si skočím. Za chvilku si vypnu už i ten peaceful. Mně jde hlavně o to jenom postavit si domeček, potom už budu hrát na easy, normal, všecko takový. Ale prostě hlavní věc je domeček. To skoro každý začíná s peacefulem, takže já myslím, že se nemám za co stydět, jo, takže to je normální. A jestli to někomu nepřipadne normálně, tak vypněte video a čus, no tak co už. Se nebudu srat tady s někým, ne, to ne vůbec. Tak, terén v celku zarovnaný máme. Ještě tady tohle musím. A že bych to udělal ještě dál trošku. To bude stačit na nějaký malý domeček, ne? Vlastně i když celku aj na velký bych řekl. Tak, dáme to místo tady. Hop hop. Hop a hop. A tady dáme tak a tak. OK, já bych si měl udělat teda další lopatu. A jdeme teda dokopnout tady tohle, ten kus. Takže kopem. Jinak ten, jestli bude teda 5 stories, jestli pojede, jestli teda Jirkus nakonec se vysere, teda doufám, že to udělá, že se vysere na ten Minecraft server, tak rád bych totiž hrál na Team 5 stories, ale naštvala mě jedna věc a to, že odstranil i všechny účty, teda ne účty, ne jako postavy vymazal, což teda zase mě štve v celku dost. Protože já jsem se tam zrovna chtěl jít expit, že já najednou slyším od Matroše, což byl nějaký boss tam. Kámoš, prostě Matroš. Tak od něj najednou slyším, že prostě Jirkus smazal postavy. Tak si řeknu, jako to určitě jenom z prdele, že jako to nemůže mít nic blbýho, jako že prostě jenom ze srandy určitě to smazal. Potom ještě k tomu zjistím, že potom mi Matroš pošle prostě zprávu, co mu poslal Jirkus a tam bylo, že 5 stories skončí, že prostě bude Minecraft server z toho. Tak jako to už jsem trošku tak jako čuměl, no, jako v celku nasranej jsem byl, no. A potom jsem si teda všiml, šel jsem, dal jsem prostě tomu Magnesovi jsem dal takový trošku, no já bych řekl hodně dobrý equip na Forstory, protože Forstory oficiálně jako prostě ofík mě nebaví už. Tam skončím. Všecko efektový jsem mu dal na zaříka. Takže ten bude, Magnes teďka bude hrát asi na lapáku, nebo prostě bude hrát asi za zaříka, nebo nevím za koho, nebo chce ten prut asi za něco vyměnit, protože jsem mu dal full PvP equip plus 18 a 17 a prut SSS plus 18, celku s pěknou magií, takže nevím, ale natočil video, kde mu máme psát, kde mu lidi mají psát, jestli chcou, aby hrál na Dero Lapák, Dero Xadra nebo Valorian, to byl Lapiris, myslím. Takže já jsem ovšem napsal Derion Xadra, protože na Derionu Xadře jsem mu ty věci dal, tak aby byla větší sranda.
jako ty věci, přemýšlel jsem, jestli je dám Bestovi, nebo je dám Magnesovi. Můj názor na Besta je, že to je prostě blbec, jako, ne fakt, on sere na všecko, jo, ho nic nezajímá. A on by ty věci potom stejnak jenom tak si je, on by je prostě zahodil jenom někam do prdele, ho by to nezajímalo. Takže já jsem teda radši dal tomu Magnesovi, já Magnese totiž rád sleduju, má dobrý videa, nasměju se u těch jeho videí a asi tak. Takže Magnes je prostě borec, no. Já bych řekl, že Magnes je nejlepší jako let's player na For Story, nebo gameplayer, nevím co dělá. Tak, železo bychom měli, nemám ještě něco vypálit, ne. Není co. Takže já si udělám takhle truhlu. Tak, dáme sem. A měl bych trošku možná začít s tím domkem. Že já vyhodím nějaké věci. Tak, nechám. Tohle vyhodím. Tohle si vezmu. Tak, udělám si sekeru iron. Tak, tohle vezmu zpět. A natěžím si teda nějaký ty stromy, ale měl bych se najíst. Já jenom potom v offscreenu, jestli teďka nenandeme ještě ovce, než ukončím díl, tak si nandu ovce sám. A prostě v offscreenu si udělám postel. A potom už budeme hrát normálně, až se vyspím na easy a normál a tedy. Prostě mě jde o to nezebnout hned a nestratit se. O nic víc prostě mi tady nejde, dá se říct. To je hlavní, co chci v tom Minecraftu nějak zvládnout vždycky. A potom už klidně ať zebám a všecko. To už mi potom bude úplně jedno. Takový velký strom. Tak. Tady máme tu jeskyni, tu potom půjdu taky se nějak do ní podívat. Tak a postavíme si teda něco tak málo tady. Takový malý domeček. Myslím, že zatím malinký bude stačit. Ale trošku delšího teda udělám, nebo větší, no. Aby zase nebyl úplně malinký. Tak. Tak. Tady počkat, to se musím podívat, to jsem udělal. Jedno tady, tak. Tady, tak. Jo, je to ono. OK. Tady to nějak tak spojím. Takhle. OK, takže dřeva bude potřeba dost, už tak vidím. Ještě bych teda mohl si jít pro písek. Ale teda hlavně je udělat aspoň nějaký ten dům. Takže tak. To budeme teda chvilku stavět, no. Myslím, že do dnešního partu to tak stihneme jako dostavit. Ještě bych se dneska chtěl podívat na Flygana, další Deadpool. Part 2, takže asi teda bych se rád podíval ještě. Ale prostě mě to neodradí od natočení videa. Abych teda trošku nějakou tu aktivitu tady na ten kanál dal normálně jako let's play. Takže aby to nebylo zas takový blbý ode mě. Že bych dával jenom sami sračky na YouTubeko.
které by vůbec nedávaly smysl a postrádali rozum a všecko. Takže asi tak, už zase krávy, jupi. Potřebujeme fakt hodně kráv, protože asi, nevím, počkat, nám to nic nedalo, já tamto. Tady to nám dala maso aspoň. Tak hele, já na ně jdu tou sekerou, já to drbu. Nebo ne, já si jdu udělat meč. Asi kamenej, já nemám kámen. Doufám, že mám aspoň v domečku kámen, protože jinak bych musel ten meč udělat iron. Dobrý. Tak. Hrajeme teda na ty krávy, no. Tak. Tady jsou. Pojď. Jinak vlastně sérii ukončím tím, že teda dodělám end a až dodělám end teda, tak bych ještě teda chtěl chvilku hrát, udělat nějaký farmy, nějaký redstone normální, ale určitě nebudu dělat ender farmu, protože zaprvé ho neumím, takže by to ještě díl trvalo, že jich musel čumět na tutoriály a to jde. A prostě za druhé, já myslím, že to nemá zas takovou cenu, já nebudu potřebovat XPčka, protože stejně až se dostanu do toho endu, tak hned první věc, co udělám, bude zabití draka a potom už nic nebudu potřebovat, takže nevím. Prostě XPčka si budu muset, ty vole. Mě takový hnusný nápad. Myslíte, že přežila? Já myslím, že ne. A prostě XPčka si budu muset prostě nebo našetřit nějak zabíjením, ještě než do toho endu vůbec vkročím. Takže stejnak prostě XPní se nevyhnu. Ale nejdřív teda hlavní věc, kterou budeme muset mít, je nějaký diamond armor a td. Aby jsme vůbec v tom endu něco zvládli. Už jsme level 8, no. Pěkný. Tak. Jdeme do domečku. Tady se vypálilo, já tam hodím ještě jedno. Tady dám toto. A vytvoříme si teda brnění. Hele, nám to vystačí i na kalhoty, dobrý. A teď už ale na nic, neva. A nemáme kytky, jo máme. Hihihi, počkat, pojď sem. No počkej, to stačí jedno. Tak, super. Takže nasadíme, máme žlutý brnění. Vypadá to teda kruto přísně, no ale tak. Počkat, my vlastně můžeme ještě něco. Ještě můžeme helmu. Jo, můžeme helmu, takže dobrý. To tam jdi zpátky. Tak. A nasadíme. A hele, tam byla ještě nějaký krávy, takže potřebujeme ještě kolik? 3 kůže, myslím. Se po nich zkusím podívat, protože bychom měli i bodky. To znamená, že bychom teda měli větší obranu. A vypadá to dobře, protože tady konečně máme ovečky. A on tady jde vlastně i koberec, takže já si udělám nůžky. A abych je nemusel zbytečně ty ovečky zabíjet, tak co? To jenom jedna se vlna dostává už. Tak to je v celku zklamání. To je rovnou můžu
Dobrý. Jsem se lek. Pojď, hele, ale proč mi furt padá jedna vlna? Jako skoro furt teda, no. Nevím. Jinak určitě bych si chtěl udělat tady bludiště z toho, víte z čeho, z listí. To mi připadne jako dobrý nápad v celku a určitě ho chci uskutečnit. Takže se budu snažit ho udělat. A jak se dělá koberec? Tak to je dobrý, uděláme si koberec. Hop. Co tady necháme. Pojď, ještě tady máme. Krumpáč nemáme, sakra. Ale to uhlí aspoň nestratíme, podle mě. Tady máme ještě nějaký, já všechny prostě ze všech si vezmu vlnu. Protože teda jako vlna bude potřeba určitě, nejenom na postel, ale i na další věci, třeba na ten koberec, který bych si chtěl udělat do ložnice, kterou teda časem postavím. Možná v dalším partu bych jsem mohl postavit ložnici. Tak. Zatím to s místem vypadá dobře jako na disku, jo, ale už tak trošičku pocituju lagy a snižování FPS vidím, takže už to není takový, jak to bývalo, ale pořád to je dobrý. Jinak rovnou se mě neptejte, ať natočím vlog, protože vlog nebude. Já se nehodlám nějak strapňovat na internetu. Něco by se podělalo a internet by dodělal práci za všecko. Takže prostě já ne, že bych se bál, styděl, jo. Já myslím, že nevypadám zrovna jak dement, ale prostě nechci dělat vlog. Nemám to zapotřebí. Možná teda časem by ten vlog mohl být, ale to fakt za nějaký ty odběratele. A teď jsem nějak ztratil asi domeček. A myslím, že tady, jo. No, a teda počkat, my máme teda dost těch vln, že? Takže já si udělám rovnou, si to udělám z černé vlny. My nemáme dřevo. Si jdu natěžit dříví. Tak, tady třeba máme strom. Tak, ještě nějaký, tady třeba tenhle. Tak. Jinak teď je nějakých 9 hodin večer. Takže já ještě se podívám na toho flyguna, až to ukončím. A asi tak teda. Tak. Ještě tady si vezmu. Nebo já si ho natěžím trošku víc toho dřeva. Nikdy nevím, kdy bude potřeba. Jinak myslím, že by se vám ty party snad mohly líbit. Já se budu snažit je dělat co v nejlepší kvalitě. Jako pod 720p nepůjdu. To určitě ne. 1080 pixelů budu dělat jenom někdy, když budu chtít, protože to se ukládá hrozně dlouho. A vlastně je to celku zbytečný. Jako upload na internetu mám dost velký, jako, takže zrovna velikosti vyrendrovaného souboru mi nevadí. Já to mám na internetu fakt rychle, jo, jako, takže to je v pohodě, ale jde spíš o ten čas toho renderu, který je teda opravdu velký. Tam nechám, sakra, nevyhazuj to furt, ty idiote. Hop.
A já jsem chtěl teda tu postýlku, že? Takže pojď. Uděláme to teda nakonec z té hnědé vlny. Hop. A máme postel, kterou položíme sem. Hop. Ale... hele, že bychom začali s tou ložnicí, když nemáme dodělaný domeček? Třeba počkat, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Dobrý, takže půlka není, takže já udělám dvojitou postel. Tak a tady. Tak. A znovu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sakra. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 1, 2, 3, 4, 5. Je to půlka. Hele, počkat, takže ano, my můžeme mít jenom jednu postel. Aha, to jsem blbě počítal. Nevadí, tak. Semka si dám takhle, jako kdyby stůl nebo stoleček, noční nějaký, nevím. Vezmu si torče. Na ten, jako kdyby stůl, si dám takhle torče. A udělám si koberec, já si ho udělám nějaký barevný. Ale počkat, nejdřív musím tady dostavit nějak, to bude asi tak vypadat nějak. Takže já bych to udělal odsud. Ne. Tohle zničím. Tady tohle tady nechám. A tady odsud. To není zas velký. Jako velký to je dost, ale já bych si tam chtěl třeba udělat knihovny. Ještě a td. Takže... takhle. Počkat. Proč bych to tady ničil zbytečně, že? To nechám tak. To není zas tak špatný. Mně se to v celku líbí. Tady na dveře. Jsem tady podělal. Asi tak. Tady hop, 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 hop. Aby jsme to měli už tak trošku udělaný. Předem. Jo. Nechal bych to takhle. A teďka. No. Budeme potřebovat hodně vln. Já teď myslím, že nám jde nabarvit tohle, že? Aha, počkat. Nejde. Tak já to udělám asi takhle, ukaž. To jich měl 13×3, 39, takže červený 24. To dám sem. 24 vln si tím obarvím. 2 zbydou. Hele, já ještě musím najít někde červenou kytku. Ta by mohla být někde tam vzadu třeba. Teda doufám. A jako nevypadá to tak. Takže počkat, to je blbý. Tam je vzadu úplně jedna. Jako někde blíž, jo. Tak tam je jedna, to vidím. Tak, doběhne. Tady jsou. Hop, hop, hop. Tak. Květinu máme. A teď teda doběhnu už jenom domů, no.
Dům máme ale taky dost daleko, no. Tak. Doběhneme si domů. A já už bych asi ukončil, až doběhneme tenhle part a až to doděláme. Hele, tady byla jedna. Takže já jenom dodělám nějak, ty vlny si udělám. Ještě, tak, tady. Dveře si uděláme tady rovnou. Abych to nějak nekomplikoval. Tak, takhle. Já si udělám dveře. Tak, já si to sem takhle. Tady dáme jedny dveře. A semka dáme takhle. OK. Ten koberec bych teda udělal asi obyčejně. Takže bych prostě se vyvodl na koberec. Na to drbu. Já nebudu dělat koberec. Když udělám třeba jenom ještě dodělám tady ten koberec a koberec na takové. Hop, 36. Jde to i pod to? Ukáž, jak by to vypadalo, ukáž, to nejde na to, že? Škoda. Ale šlo by to pod to. Už udělám jednoduchou věc. Takhle. Přesně nám to vyjde a já to udělám. Takže to tady rozbiju. Takhle. A vypadá to celku dobře, bych řekl. Bych řekl, že to je celku pěkný, jako mně se to líbí. Není to zase tak špatný. Tady bych třeba mohl udělat ty rožky. Nemohl. No, mohl. Třeba černý. To mě štve. Tak. A jako mně se to líbí. Opravdu se mi to líbí. To udělám určitě. Tak. A tady. A aby to nevypadalo divně, tak rozbiju i tu postel. A dám to sem. Postel vrátím. A máme pěkný koberec, teďka už uděláme jenom podlahu. Takže já si to tady jenom tak, abych do příštího dílu nezapomněl, takhle udělám pár bloků. Protože věřím, že bych to do toho příštího dílu opravdu zapomněl. Takže radši udělám předem. Tak. A já to tady už asi ukončím tohle videjko. Takže pokud se vám to líbilo, dejte ovšem like. Odběr mi dejte. Pokud chcete víc videí. Můžete video, teda kanál určitě můžete sdílet, teda i video. Na Facebooku. Na Twitteru, prostě všecko to znáte určitě. A já nevím, co bych ještě tak řekl. Já to tady dodělám tu střechu a už to fakt vypnu. Takže počkat. Tady to jsem podělal. Takže já teda fakt děkuju za to zhlídnutí, pokud jste to vůbec někdo viděli. Jestli jste to viděli až do konce, napište, že jste to viděli prostě. Já všem takovým děkuju, že se dodívali, že měli ten čas, že si udělali, aby dokoukali mé video. To vždycky potěší, to mi věřte. A já se tímhle s váma teda loučím. Rozloučím se tady venku. A čus.